Obor technik požární ochrany je obor, který je zaměřený na požární prevenci. Je to jeden ze dvou studijních oborů, které se u nás na naší škole z oblasti požární ochrany učí. V rámci studia se žáci seznámí s oblastmi požární ochrany, především s oblastí požární prevence, organizace a řízení požární ochrany, zjišťování příčin vzniku požáru a ochrany obyvatelstva. Do studijního oboru technik požární ochrany přijímáme jak chlapce, tak i dívky po 9. třídě základní školy. Přijímací zkouška je klasická z matematiky a českého jazyka. V tomto oboru nejsou potřeba žádné fyzické testy, žádná fyzická připravenost. V rámci praktických předmětů se žáci naučí vyrábět dokumentaci požární ochrany, takovou, která je zapotřebí při činnostech právnických a podnikajících fyzických osob, obcí i výkonu státního požárního dozoru. I když je to obor, který je zaměřen na požární prevenci, žáci získají dovednosti i z takových oblastí, jako je práce na vodě, práce ve výškách. Seznámí se s technikou, která je používaná u hasičského záchranného sboru. V rámci 2. a 3. ročníku žáci absolvují 14-denní odborné praxe, které absolvují u hasičského záchranného sboru, především u části prevence a ochrany obyvatelstva, a u právnických osob, které se zabývají požární ochranou, například u podniků, kde zajišťují požární prevenci. Obor technik požární ochrany je zakončen maturitní zkouškou, která se skládá z oblasti požární prevence a organizace a řízení požární ochrany. Velkým bonusem tohoto oboru je možnost složení státních zkoušek v oblasti požární ochrany a možnost získání osvědčení osoby odborně způsobilé v požární ochraně nebo technika v požární ochraně, které opravňují k výkonu činností v této oblasti. Naši absolventi mají poměrně široké uplatnění v rámci požární ochrany, kdy se uplatní ve státní správě a samosprávě, především u hasičského záchranného sboru v oblasti prevence a ochrany obyvatelstva, i u právnických osob, které se zabývají touto problematikou. V tuto chvíli naše žáky najdete buď přímo v praxi, a to u hasičského záchranného sboru, nebo v podnicích, kde zajišťují požární ochranu a část jich studuje na vysoké škole, především na Vysoké škole báňské, kde je tato oblast vyučovaná.